Krásný den, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci a nesmím opomenout Putinošmejdy, to je mi docela vytýkáno, že na vás zapomínám, takže samozřejmě vás také zdravím, já jsem též hrdý Putinošmejd, vůbec mi to nevadí, naopak je to vlastně vyznamenání ze strany chciválků a liptardů. Každopádně, přátelé, vítejte u vašeho velmi oblíbeného pořadu souhrnu týdenních zpráv, takže co týden dál. Začneme na domácí půdě, ovšem teda ne tak úplně, protože se musíme přesunout do Spojených států amerických, a to konkrétně do New Yorku na půdu OSN, kde vystoupil náš admirální generál. Krásný to bylo. Krásný to bylo, byli tam asi 3 lidi toho přítomní a co jsem se díval, tak asi 40 překladatelek a překladatelů. Těch bylo víc než těch účastníků té konference, respektive vystoupení admirálního generála. Takže ten si raději poté šel zaběhat do Central Parku, což okomentoval Karel Schwarzenberg, kterému bude brzy 86 let, a ten sdělil, že je konečně hrdý na našeho prezidenta. Prezident hledajíc Kevina v Central Parku, to bylo nádherný, i ten rozhovor s ním, musím říct, že jsem se dmul pýchou, že je tam takovýhle prezident. Já jsem si vždycky myslel, že u prezidenta je otázka reprezentativního vzhledu na druhém místě a že nejpodstatnější je, jakým způsobem zastupuje své občany, nikoliv občany Ukrajiny. Ale to jsem se šeredně spletl. Pokud jste sledovali, a to teda volně přejdeme, k těm proklamacím a prohlášením všech těch státních představitelů, tak to bylo jak přes kopírák. Jediní dva, kteří vybočovali, tak byl prezident Srbska Vučić a byl to prezident Turecka Erdoğan. A Erdoğan řekl, že nesmí být vítěz a poražený ve válce na Ukrajině, protože jinak tam vznikne situace, která je ve spoustě jiných částech světa, můžeme vzít třeba Náhorní Karabach. A Vučić, ten byl ještě jako mnohem, mnohem tvrdší a ten sdělil, že je vždycky jako dobré zabývat se těmi problémy, které jsou na té domácí půdě, a že on byl zvolen prezidentem z toho důvodu, aby zastupoval zájmy srbského lidu, nikoliv zájmy cizí. Tak to se mně líbí, toho se tady asi jen tak nedočkáme. Zatímco novináři, ti teda musím říct, že ty mají jako velké obavy teďkon. Velké obavy mají o demokracii. Představte si, přátelé, je velmi ohrožená demokracie na Slovensku. No jo, konají se tam volby za pár dnů, tak to samozřejmě je obrovské ohrožení demokracie, volby, a nejvíc ji ohrožuje Robert Fico. Já musím říct, že prohlášení Roberta Fica, posledního prohlášení, které dal na tiskové konferenci, kde se ho zeptala redaktorka Die Welt, to bylo opravdu úžasné, to doporučuji všem zhlédnout, to je virální video už v podstatě, tak jim tam řekl jasně to, že prostě nesouhlasí s tím, jakým způsobem se chová Ukrajina, neznamená, že je automaticky proruský. To, že někdo má zájmy jako politik, má hájit především ty lidi a ten stát, za který je zvolen, tak to také není nic proruského. A já s ním jedině souhlasím. Těch útoků na Roberta Fica samozřejmě přibývá a přibývat ještě v příštím týdnu bude. Progresivné Slovensko už se vidí jako vítěz voleb, protože prý nabízí řešení místo nenávisti. Pravda a láska vítězí nad lží a nenávistí. To se mi moc líbí, tenhle ten slogan, ten zlidověl. A teďkon teda platí dvojnásob. To znamená, progresivné Slovensko, které není součástí parlamentu, tak pokud Slováci nechtějí dopadnout jako s Olaňo, tak si dají zatraceně pozor, komu ten hlas hodí. A já osobně si myslím, že budoucí koalice bude Smer sociální demokracie Roberta Fica, možná Peregrini, ale zcela jistě to bude Republika, no a SNS. A v tu chvíli si myslím, že se není o čem bavit a bude pohodlná většina, no a když Bůh dá, tak i ústavní a bude pronárodní vláda. Já bych vám to, bratři a sestry na Slovensko, moc přál, želal bych vám to, protože myslím si, že je to velice důležité, abychom konečně začali měnit tu Evropu tak, abychom
neskončili hodně blbě, protože když se podívám na ekonomické ukazatele, tak sice v rámci 27 ta inflace mírně klesá, ale v České republice to teda žádná sláva není, my jsme na chvostu prakticky ve všem. A když vidím tu deindustrializaci Evropy, které kráčíme, dokonce už k nám prodávají auta, elektroauta i Vietnamci. Ano, ti Vietnamci, kterým jsme se tady smáli mnozí, tak ti k nám teď dostali povolení a budou sem k nám vyvážet elektroauta. Když jsem na ně koukal, tak si myslím, že se má Škodovka hodně čeho bát, protože nastolili jste Green Deal, no, v Unii. A rozhodně v tom mají prsty i naši zákonodárci, ať si sáhnou do svědomí, jak hlasovali a podobně. To znamená, že já vůbec neočekávám nějaké velké zlepšení na poli evropského hospodářství, já to vemu jako celek, protože to bude jedině do kilu. Tam to nemůže dobře dopadnout, pokud to bude pokračovat tímhletím způsobem a nevypadá to na to, že by tam někdo dal vyhybku a šlo se zpátky do starých kolejí. Ne, ne, to si myslím, že vůbec takhle nebude. Takže to je další zpráva. V podstatě Evropská unie se potýká s obrovskými problémy. Ty problémy jsou migrační, taky migračního charakteru. V Německu si holky hodně kupují tenisky, protože se v nich prý rychle běhá. No to je opravdu pomoc, to když jsem slyšel tu političku, která tohleto říkala v tom Evropském parlamentu a vytýkala Christine Andersen, že to je za AFD, že teda jako jsou to neonacisti a že to je něco strašného, tak když tam říkala tady to souvětí, tak jsem úplně žasnul, jak je tady to vůbec jako možné, že si tohle někdo dovolí říci ve chvíli, kdy radí svým spoluobčankám, aby si kupovali tenisky místo střevíčků, protože se v nich rychleji utíká. To znamená, když vás napadne nějaký ten inženýr nebo lékař, tak vlastně mu můžete rychle utéci. No, myslím tím z Eritreje. Ale to se pomalu už dneska nesmí vůbec říkat nahlas. Ovšem, tohle neříkají jenom zástupci AFD, ale říkají to zástupci CDU, říkají to zástupci CSU, takže CDU, CSU. Bavorská CSU, ta je tady v tom naprosto jasná, ta řekla, že prostě půjdou do koalic AFD, protože nechtějí ztratit vliv po 80 letech. A tak, jak říkala Angela Merkel, wir schaffen das, my to zvládneme, tak já bych jenom dodal, wir schaffen das nicht. To znamená, my to nezvládneme a dával jsem na to i samostatné vysílání na Kávě s Vojtěchem, kde jsem rozebíral, jak velice význačný profesor medicíny a uznávaná osobnost v Německu napříč politickým spektrem právě z řad CDU říká, že to je obrovský problém a že to není vůbec zvládnutelné už. Takže já si osobně myslím, že migrace je řízená, to někomu velmi vyhovuje, někomu velmi vyhovuje zničit starou Evropu, starý kontinent, tak, jak ho známe, a v podstatě zbavit se větší části z té 500 miliardy lidí, kteří dokázali vždycky se povznést nebo povstat z popela po dvou světových válkách a tak dále. A tady je to naprosto řízená likvidace ekonomická, sociální, komplexní národních států a tak dále. Takhle já to, přátelé, vidím, možná na to koukám příliš černě, někdo si třeba řeknete, že takhle jako drsné to není, ale je to tak. Když se podíváme ještě do té světové politiky, tak Kim Jong-un se vrátil zpátky do Severní Koreje, protože byl na návštěvě v Rusku, v té východní části, měl tam řadu setkání a co mě na tom zaujalo, tak já osobně tam vidím dvě zcela zásadní věci. První je ta, že Rusko dostane teďkon zbraně na opotřebovávací válku a sevření do kapsy na, a řekněme tomu tak, nebo říkejme tomu tak, na jižním frontu, kde jásají teďkon všechno naše média, také jsem na to dělal zvlášť vysílání, že vítězí Ukrajinci a jdou vpřed a nezastaví se až před Moskvou, možná ještě daleko dál, asi jdou až do Vladivostoku, nevím, nemyslím si, ale tváří se tak a v podstatě konečné vítězství je na dosah, takže k tomu Rusové teda dostanou tu techniku sovětskou na opotřebovací válku od Severní Koreje a Severní Korea dostane do svého, řekněme, kosmického programu a potřebují záležitosti ohledně jaderné energetiky. No, energetiky, to je hodně vznešené
je vám asi všem jasné, co tím myslím. Ne nadarmo se říká Kimovi Bomberman. Každopádně takhle to je, přátelé. No tak jako vehnali Rusko doslova do písmene do chřtánu Severní Koreje všemi těmi embargy, no tak se není čemu divit. Já, když se podívám na to, jakým způsobem ta embarga škodí především Evropě a Evropanům, tak si říkám, že to skutečně nemůže být jinak, než celé je to řízené, má z toho někdo obrovskou radost. Do toho Spojené státy americké se chystají na válku s Čínou, že jo, dlouhodobě, teď zase tam pláceli, jak dodají nové zbraně do Tajvanu, jak tam udělají řadu těch Abramsů a vyženou ty Číňany pryč, to jsem se normálně za břicho popadal smíchy, protože jsem si říkal, tohle už fakt jako nemůžou myslet vážně, ale oni to vážně myslí a bohužel ještě pořád velká spousta lidí, přátelé, tomu věří, jo? Takže netrpím nějakým lichým dojmem, že většina lidí smýšlí jinak, ne, vůbec ne. Naopak jsme ve velké menšině, je třeba vylézt z té bubliny a opravdu se podívat, co lidé píší a říkají, hlavně třeba na Novinkách a na Seznamu, tam se chodím dobře bavit, to už jako neberu ani nějak vážně, ani osobně, protože to by se z toho člověk opravdu zákonitě musel zbláznit. Takže to je na poli mezi Severní Koreou a mezi Ruskou federací. Všichni se tomu podivují, teďko nevím, proč se diví. Do toho Ukrajinci, no tak Volodymyr Zelenský urazil, koho mohl na zasedání OSN a vystoupil velice ostře proti Polákům kvůli obilné dohodě a Poláci si na zemědělství a na vojáky a na policisty nenechají sahat. To jsou taky tři věci, kde bych byl velice opatrný s nimi vést nějakou diskuzi proti nim. A v tomto to přehnali, takže Polsko prohlásilo, že přestane dodávat zbraně na Ukrajinu. No, myslím si, že to tak úplně nebude, ale na druhou stranu Polsko si chce vytvořit největší armádu v rámci Evropy. Nikoliv už 27, ale chce mít větší armádu, než má Turecko. No, tak to mají co dělat. Vzhledem k tomu, kolik procent hrubého domácího produktu na tu armádu vynakládají, tak bych se tomu vůbec nedivil. Pardon, kdyby k tomu nakonec došlo, ale to teprve uvidíme, jak tady to celé bude. Takže přátelé, takhle já vidím ten uplynulý týden. Pokud vám tam něco chybělo, napište mi to do komentářů, rád to komentuji, nemám s tím nejmenší problém. Já vám moc děkuji všem za přízeň, užijte si zbytek víkendu, dávejte na sebe všichni pozor a uvidíme se brzy, přátelé. Na viděnou.